Dobrý večer, já se jmenuji Jakub Berdy a jsem ze studia Kubus. A tady je nějakých pár obrázků, nějakých posledních prací, nebo spíš možná i někdy jako konceptů. Tak, voilà. Tohle je jedna z věcí, která není moje práce teda, ale myslím, že je to úplně úžasný. Je to jako velká inspirace, je to takový jako můj věčný jako bestseller, že vždycky, když jako nevím kudy kam, tak si vzpomenu tady na to dílo jako a říkám si, že to nějak zvládnu. Produkt se jmenuje Bucket Ways a je to takovej jako povýšený ten kýbl v těch květinářstvích, kdy jsou všechny jakoby dost stejný a je mu daný takový jako druhý rozměr se sklem. Já vůbec rád jakoby mísím materiály, které k sobě nepatří. Tohle je nerealizovaný návrh pro olympiádu v Londýně, respektive pro jakoukoliv olympiádu, a jmenuje se to My Game. Tohle je úplně stařičkej produkt ze studia Kubus ještě. Jmenuje se to 75 gramů luxusu a je to teda karářský mramor zlacený. Je to těžítko na stůl, ale vlastně jsme ho nedokázali vyrábět, protože to bylo tak drahý, že to nikdo nechtěl koupit. Jako, no. Tohle je další ještě z mramorové kolekce. To je pro takový jako luxusní bezdomovce kafestole, který se jmenuje Europaleta. A je to zase jako karářský mramor. Je to věc, která vznikla taky asi jenom v 5 kusech. Tohle se jmenuje relikviář a je to taky starší věc, taková jakoby pokladnička na sladkosti. A teď se nějak zastavil. Tak jako, já jsem sběratelem, sbírám flašky od mlíka, ale ne, protože jakože bych je vracel nebo tak, ale že vždycky se od Anglie přes jakoby střední Evropu se furt jako opakuje jeden stejný tvar, jako, nebo v podstatě hodně blízký tvar, vždycky s takým širokým hrdlem. Jako. A tohle je abstrahovaný jenom do takové vázy, která se jmenuje Milkways. Tohle je návrh nápojového skla, jmenuje se to Long Drink. A to tak asi možná teď s tou jako lihovou aférou docela jako optimální hůl třeba. Tohle to je, nevím jestli návrh svítidla, ale objekt, který se jmenuje Táborák. A je to v zásadě je to svítidlo, ale taky realizovaná pouze jako v jednom kuse. Tohle je produkt ze starší kolekce pro nějaký keramický nebo porcelánový sympozium. To produkt se jmenuje Kafkanistán, je to sestavovaný jenom z věcí, které tehdy ta porcelánka vyráběla, dneska už je zrušená úplně. Jedna z posledních, nebo z předminulého roku, kolekce taková inspirovaná Morandiho kresbami, prostě jenom zátiší, jsou to skleněné objekty, círka to má 40 cm na výšku. Tady jsem se snažil jakoby zhmotnit světlo, město light, jsou to skleněný tubusy, vždycky ty lampičky jako skupovaný po nějakých bazarech a co se dalo, jsou asi 3. Tohle se jmenuje Update a je to ze sklářského sympozia v sklářské Porebě. To jsou taky jako nakupované věci. Původně jsem chtěl foukat jako do porcelánových konviček a podobně, ale se vůbec nedařilo, tak to jenom skončilo v talířích a v miskách. Jsou to vlastně vázy teda. Tohle je předposlední kolekce, to se jmenuje Proměna a jsem měl po prarodičích strašnou spoustu takových váz, jako, se kterými jsem úplně přesně nevěděl, co s nima udělat. A domluvil jsem se v tom sklářském provoze, jestli mi je dokážou znovu ohřát. A povedlo se to teda a
tohle z toho vzniklo. Tohle to je sjezd komunistické strany Havlíčkově Brodě v roce 78. Ten nápis tam mi zůstal, tak jako, to je prostě, takhle to tam asi jak vypadalo. Jako, no. Asi jako bylo veselo, myslím. A takhle už bude veselo, tak tam myslím. To je produkt, který se jmenuje, je inspirovaný takovou tou květinou Tchýnin jazyk. Jak jsem říkal, rád jakoby spojuju to sklo s těma plastovýma věcma. Tyhle ty květináče jsem sehnal tři, tak jsem udělal teda tři ty kytky a pak jakoby byl o ně trochu zájem, že mám přivyrobit další, ty jsou na tomhle tom obrázku. Tady už jsou teda jenom jako naznačený nějakým broušením, je to taková jakoby luxusnější varianta, řekněme. Tam jde o to, že já ty kytky jsem měl doma, nezalíbal jsem je a oni prostě rok vydržel, jsem pak zalil a oni zase rostli dál, jo. Takže jsem se dozvěděl, že oni jsou zvyklí žít někde v rofníkové Africe a vydržejí vlastně všechno, jak jsem si říkal, jak to materiálu to bude jako navždy taky, no. Tohle je úplně poslední kolekce, se jmenuje Born Broken. Můj sklář říká, že to je kladívkový brus a já vlastně ty věci jako odluču a pak je znovu ohřívám, aby jakoby neřezali a tak. A jsou to fotky, které jsem dělal s Dušanem Tománkem, jsme tam chtěli dostat takový to sudkovský jako produktový fotky jako v nějaký dílně nějakého ševce, jako že musím říct, jako hrozně hezký focení to bylo nakonec, asi půl hodinou teda. A závěrečná věc, asi si myslím, jestli si to dobře pamatuju, je z takového sochařského sympozia v Hořicích, kam mě nepozvali, tak jsem tam do skály napsal jako vzkaz takovej pro budoucí generace, jak to asi u nás jako vypadalo v tuhle dobu. No. To je všechno. Děkuji.